ráno všem lidem. Dobré ráno. Zdravíme po noční směně. Kluci dospávají. My jsme s Kubínem, teďkom s Maršalem odvážili dvě naše ryby. A máme nádherné body. 16,70 a 11,60? 11,600 a 16,700. Máme radost. Paráda. A velkou. A podle slov Maršala, teda teďkom aktuálně, by se v našem sektoru nic nemělo chytit. Takže... Se toho prý nepochytalo, tak uvidíme. Takže jdeme mrknout na tabulku, kde nás to vystřelilo. A jdeme to ještě trošičku dospat, protože jak to kolem půlnoci začalo, tak to skončilo asi tak před hodinkou. Takže toho nemáme moc naspaného. Martin a Pepino spí. My jsme to teda teďkom ještě s Maršálem odvážili. A... Jdeme si ještě schrupnout. Jdeme si schrupnout. Kávu, snídání. A na novo. A na novo, jdeme do nich. A na novo. A snad to teda ještě mezi tím přilepí nějaká kobyla pěkná. Přesně, by čekají nás ještě dvě noci, což je spousta času. Pořád je spousta, doufejme, velkých ryb ve hře, takže je třeba se na ně trošku dospat, posilnit a pochytat je. Přesně tak, přesně tak. Takže my jdeme dospávat, no a vás čeká co? No vás čeká večerní video balatonský souhrn. Takže... Takže by nám úplněk přinesl konečně štěstí a tolik potřebné body. Tak kamarádi, jedna hůlka pryč, druhá hůlka pryč a kluci vyráží na vodu. Tak první šichťák se už vrací. A uvidíme. Já jsem si myslel hraniční a Pepa podle mě je nebudoval. Jo? Tak Pepa už se vrací. My netrpělivě čekáme, jestli nám něco přiveze. Snad jo. Body potřebujeme jako sůl. Tak přátelé, první ryba, kterou přivezl Marťas. Uvidíme. Doufáme, že to budou body a ještě tam máme Pepíkového. Tak jdeme zvážit. Bohužel tenhle ten špagetáček body nedá, no. Ale nevadí. Double krásný, údery pěkné. Jedeme dál. Noc je mladá. Tak Bráško. Pošli nějakého většího. Za mě místo jízdy bych chtěl radši jenom držáka u toho. Jenom až to drží. Tak další záběr. A Martin vyráží. Pět. Zmetek. Tak bohužel. Tentokrát bez bodu. Přátelé, noční směna je v plném proudu. Měli jsme zatím tři záběry, z toho dvě nebodované ryby, jedna bodovaná, to se koupe v saku. Uvidíme, kolik jí ráno navážíme, ale tajně doufáme, že by 11, 11,5 km mohla. No a doufáme, že do rána to ještě něco přihulí, no. Vypadá to, že tam dneska konečně ta ryba byla a potřebujeme z toho místa ještě něco vytěžit, aby jsme byli pořád ve hře. Takže snad ta noční směna ještě bude pokračovat. Trošku přituhuje, takže už se jdeme schovat do bivaku, jdeme zalézt do spacáku a doufáme, že nás něco za chvilku vytáhne. Měsíc opět vylezá, takže mohlo by to vystřelit.
Konec hlášení nočního. Bory piče. Pojďme. Bory piče. Počkej, Matěj, spodržím protesty. Tak, roční směna pokračuje. Tak horové z kocoura. Jo? Výborně. Jakube. Tak se mi to líbí. Kula svítí a jedeme na plno. Jedeme na plno. Dva stroje v zápřahu. Marťas vyrazil na vodu. Ryba si brala, i když za ní jel, a nebyla to ani minutka a rozjel se další prut a Pepík fičí za ním. Takže doufáme, že to budou body. Já jsem byl v jeho kotvě. Aha. Proto jsou Martin má rybu dost přes 15. Jo? A ty nemáš nic? Já jsem byl v jeho kotvě. Jo, takhle. On je tahal. Proto jsme mu volali. Aha. Tak bohužel druhá jízda nebyla ryba, ale zamotal se nám prut do kotvy. Každopádně Martin veze pěknou rybu. Tak uvidíme. A tak to jo, no. Okay. To se nám líbí. Jo, jdeš prosím. Air pumpe. Jo, lepší drž. Tak jo, no, taky šmudla. Taká nudla. Taká nudla, no. Takže přátelé, baterky dobity a tady se maká, tady už se zase maká, žádné flakání teďkom nebude, jdeme do toho. Soustředěnost. Já? No. Ne, jsem si teďka hrabal na koulích. Jo. Zachytáš. Snídaní zarobí. Jo, to jo. Jo? Jo. Ale kde zachytáš, tak tady jsou kromníči. Co to tu kuchtíš? Co to? Topinku, už jsem dvě skurvil, vole, tamhle jsou rákosí. Kámy, stopu. To jsem rád. Podívej, jak mě povolí topinky, jak už tam plavou. Tam plavou? Topinky.
A tak to je jako jiná, ne? Tak vole. Počkej, jo takhle, influencer. Musí být vidět voda, vole. Influencer. Ježíš, ty jsi zase, vole. Já bych jako trošku tam vadíš, kurva. Přátelé, koukejte, co tady máme za parádu. Jako doma. Jako doma. Hora teče. Takže dáme hygienu. Tak, hlásíme kontakt přes den a Martin vyráží na vodu. Pokud přiveze body, tak by to bylo hodně dobrý. Tak Martias už se vrací z vody. Rybu by měl mít v lodi podle toho, co jsme viděli tady z mola. Tak doufáme. Je to drama, je to drama. Jako upřímně, kdo to nezažil, tak asi nepochopí, ale každá minuta tady na mole, když je Martin na vodě, nebo Pepa na vodě, nebo kdokoliv na vodě, tak každá minuta tady na tom mole, to jsou muka. Tak držme palce, snad veze body. Tak ryba asi bude hraniční, jo? A nebo si dělá srandu, no. My jsme mu moc nedoporučovali, vzhledem k tomu, jaké tu máme nervy. Ty vole, většího hraničáře jsem si bez nemohl, ty vole. To budou setiny. To jo. Ty krávo, tak pojď mi. Tak, Maršal už jde, směje se od ucha k uchu, mává na nás, no ale my máme sevřené prdelky. Počkej, tak chci, vlezu se tam ještě? Jasné. Ty pičo, tak to bude taká hra na vole, že? Pankáč. Tak co, kuci? Dobrý, první ryba přes den. Topice. Skoro 20, bez 10. Hodně jsme ho potřebovali. Hodně. Kámo, oni mají úplně čisté držky. A všichni měli tíka při čisté držky. Tady má, ten sosak. Tu má vpich od nás tady v koutku. Stačíš ho, vole, dělaj z něj horkuli, vole. Cítíš moje vejce? Cítím, mezi lopatkama. Řekl bych, že je to příjemný. Tak, Vášku, kam plaveš? Tak jsi Mongol. A je taky krátký, ale tlustý. Je. Ty vole. Potřebné body. Ty vole! Můžeš mi nechat strčit do hladku, jestli chceš. Ale já mám rybu taky. Tak přátelé, blíží se dnešní uzavěrka videa. Ještě je to pičovina, ale to už bude vlastně uzavěrka, že? A to jsem řekl dobře, vole. Nevím, jak to máš se stříhá, ne? Nebo jak to... Chceš jako nějaké zhodnocení čeho? Jako dne dnešního nebo... Dne, no. Dne, jako v té předešlé noci a dne nebo... Já. Tak vážení, blíží se uzavěrka videa dnešního dne a včerejší noci. Omlouváme se, že v tom videu není moc přes den, ale jelikož jsme měli náročnou noční šichtu, tak kluci dobíjeli baterky, pospávali, chystali se na vásce, všechno se ladilo, protože to vypadá slibně, co Kubo? Vypadá to moc dobře. Jako... Jsme rádi, nebo takhle, největší asi náš posun a věc, které máme největší radost, že se nám podařilo konečně udělat kapr přes den. Jo, to je ta poslední ryba, kolem 11 kilo, což je pecka, do té doby jsme dělali fakt záběry jenom v noci. Když to celé úplně shrnu včerejší noc a dnešní den, tak se rapidně změnilo počasí. Ten masakr, co jste viděli, prostě ustál, přestal foukat brutální vítr, přestaly vlny a... Nám to bylo jenom ku prospěchu. Začali jsme dělat ryby, včera večer jsme jich měli 6 nebo 7, z toho byly 2 bodovaní, nějaké nebodované ryby a dneska, což už jsem říkal, pro nás asi
největší pozitivum, že se nám podařil udělat bodovaný, že se nám podařila udělat bodovaná ryba přes den, což je prostě pecka. Přesně tak, a pokud trošičku sledujete tabulku, tak asi víte, že tato bodovaná ryba přes den nás vystřelila na druhé místo a vystřelila nás na pozici 80 deka pod prvního. Takže v podstatě, jak už to říká Marťas na storičkách, tady každá ryba bodovaná mění totálně pozici a posouvá vás nejenom v tom sektoru hodně vysoko, ale i v tom celkovém pořadí. Takže důležité je, jak už Kuba říkal, že jsme udělali tu rybu přes den, a pokud by se podařila ještě ryba před nocí a potvrdila to, co si myslíme, tak to by byla úplná paráda. Takže proto jsme všechny ty přípravy toho dne udělali tak, aby to večer bylo dobrý. Aby to střílelo. Takový dva důležití kokoti, že? Tak jako včera jste viděli komika. Ale Pepu. Proto je to tak bavilo, ty lidi. Tak ale my to neumíme tak vy jako vy máte zase jako vzítí, vole, pravítka, vole, dobrý den, paní Jelko. To je nám tady já chyběl. Já jsem se naučil domácí úkol. Hey, jeď už pro rybu. Já tady chodím a nevím, co mám dělat. Přesně tak, oši. Jinak, vážení, rádi bychom zítra udělali živák, nicméně nemůžeme vám slíbit, v kolik hodin a jak to bude, všechno se to bude odvíjet podle toho, jak se to bude odvíjet ve vodě. Jak to bude vypadat dneska v noci? Přesně, jak to bude vypadat v noci? Včera jsme šli spát v 5, nebo respektive dneska v 5 ráno, tak doufáme, že zítra ráno to bude úplně to stejné. Prostě a večerka bude v 5, to budou plné saky a že to bude jezdit. Přesně tak. A já dneska spát nejdu. Nejde spát. Budu spát, když tak na lodi. Jak to bude vozit? Tam zpátky. Přesně, ping-pong. Honička. Takže sledujte, když tak storička, dáme během dne vědět a pokud to jenom trochu půjde, tak to liveku uděláme a bude zde na YouTube kanále. Na YouTube kanále, tady na Mole Balatonu, na místě 41. Přesně tak. A Pepa tu bude s náma, takže myslíme si, že o zabavu nebude nouze. On se taky chystá na noc, zatím celý den chrápe, tak asi bude v noci jako jinak akční. On na vás dva kokoti by se nikdo nedíval. Ty vole. Však na nás se nemusí dívat, stačí na ryby. Přesně. My jsme jenom kompas, bracho, tady. Takže díky, že sledujete, díky, že nám fandíte, posíláte pozitivní zprávy. Teď to fakt bodne, každá pozitivní zpráva, protože... Já tě bodnu mezi lopatky, jestli chceš. Tím nožem, co tam má Pepa. Já tě vykostím, jestli chceš. Pepo! No. Máš tam ten nůž? Ne. Škoda, tak nemá ho tam, jev je zachráněn. Za dobrotu na žebrotu. Zdár. Čuste. Ty vole, vy mi dáváte oči.